tricepsový tlak ve stoje s jednou ručkou, nebo takhle. Já se jedci v sedě, samozřejmě jsou zase jak různé varianty, proto začátečníky lepší ve stoje zase, kvůli toho myslím zpevněte střed těla, v to varianta ve stoje jako neúčinnější. Jo? Na té střed těla, ne na triceps. Tak. Jednou ručku chlopím takhle, s palcem, jo? Za hlavu a jedu. Lokty u hlavy. Jo? V podstatě je tady důležitý hlavně držet ty lokty u hlavy, použít dostatečně těžkou zátěž na to, aby ten cvik fungoval, jinak je to výborný cvik na celkový objem tricepsu, zabírají tam všechny tři hlavy, dělá to vlastně jako ten vrcholek dole. Jo? V podstatě to rozvíjí ten triceps prostě, aby dobře vypadal třeba při té bicepsové póze a tak. Jo? Takže jeden z těch základních cviků na ten triceps je to výborná věc. Jo?